Tak dámy a pánové, setkáváme se v hospodě, tady máme před sebou prasátko, do kterého jsme nastřádali z lampionů štěstí finanční nějakou částku, kterou zjistíme a pošleme ústavu hematologie do Prahy. A tady vám představuji výběr čičetu, která to teď bude počítat. A bude... To bylo na tu kameru nebo na tu a bude zjišťovat, kolik teda se vybralo. Tak si typněte, ne? Kolik jsme vybrali? Martin už si to zapíjí, tak bude typovačka. Tak kolik jsme vybrali? Tak 8370. Já bych řekla, že tak 7,5. Co ty, Věrčo? Na 6. vteřinu 7,8. se rozjel. Já nevím, já nevím počítat. Ještě jsem si jsme se vybrali. Přitom To je zajímavý ty. Prostě co ty? Já si myslím, že tam je tak 5000. Tady jsou minuty, rozdíl Teda jo. plus minus 3,5. Teda plus minus 8,5 tisíce od Že vyberete nejvyšší hora, tak to otevři. Jsou pátá vteřina, už mít zařadím u to turuje, ne? A opatrně, no, nemělo by. Hele, ono to nebude tak jednoduchý. Začíná to hezky, jsou tam papírovky. No? A teďko vypadáme jako, že jsme si doma rok šetřili do prasátka, protože jsme to sem propíšili. Hodil sama teda. můžu si s tím hrát, mě to rozhodně Dokonce života, nebo to... První 10 korunách. tak zatím to tady pomalíš. Papírovky nebudou ven, ale... Nesešla přímo, jo. Něco eko, že... Pak to si počíš. Stojíš 4 jak 2 vteřiny, tak si to Teď přijde, nebo něco. je to běžný. A některý jeho vypnou, to je ten průser, ne? To je systém. Jo, naději, že to chcípne... Je to automaticky, prostě já nemůžeš to ovlivnit. Vidíš na kruha, a jenom jak najdeš na kruha, ty vole, tady stáš na kruha, když to musíš stihnout, když to nestihnout, Teď budeš mít hlavně, musíš sešlapat ty pedály, ale můžeš to dělat. Jako jí ta baterka, všechno je tam ten, ty vole. Všechno uhlíky, ale do půlku papíru. právě, že ty čekáš někde tohle, čekáš, a teď potřebuješ se rychle se čekám, když jsi někde v tomhle, že opravdu tam dávat, že to není na toho, že ty školu, Ale jako ty papírovky a tady šumí po 4, Ale těch kolek už tam moc nebude. ten mám s tím návě, No takže to znamená, že to plný papíru. Teďka už jsou tady jenom ty papíry. podíváš to na ten předej proužek, ani nebrzdil. To není země, to je vykupená míra. To je ta poslední. A ta nechce. To bude dvoukačka. Oni si dělají svoji roku. Ne, já ne. Možná s cukroví štíny. No, a teďka už je to opravdu plný a krátý papír. Kde má ty? Já ne, já Ale zobač se, já tam žije v nějakém paláci a vůbec se nějak nehodlám. Je to její, ne? Že to rozpostavili i táta. No, to může potom. Bude tam být. Ale dobrý to.
Si vyndáš 3000 minutě ve semináři. Kolik potřebuji na neurochirurga? Milionů Eček, vole, no. Tak to už se lidi snaží. Jo. To jsou ty moje stovky, ne? To tam zabarikádovali. Všichni, co jsou ty miliardáři, ty stovka nebo kolik, tak to jsou lidi. No, to šla pěkně. Ty 200 jdou ven. No, ale těch lidí tam projede. Ano, na metro a to. No, takovou tu skádu bych se taky koukal. Jsem viděla jeden díl novýho Krtečka. A tam normálně rodil zajíc. Malý zajíčky. To vzpomíná, jak to tam. Ale viděl to všechno potichu. Ale a ta paní tam tu 500 nakonec nehodila, co? Ne. Ta byla docela taková zvláštní. To byla mimo. Tam nesmí Když to vyzvalo, tak ale podle mě. Já nevím, jestli tam nějaká 500, jako jestli bude No, jenže tu kasičku bych podle zajímavý. To by měl pronajat toho ve finále, ano. A za každou korunu by odváděl jenom 50. To máš to samé jako ty parkoviště tady všichni, že jo? To tak jenom bude. Asi nevím, jestli to mají soukromníci. Někde to můžou být, ale tady asi ne. To vypadá jak tahat zajíce z pytle. No, pak se velká invaze prodeje prasátka. A najednou by se zjistil, ale tenhle jsem se právě upověděl, to nikomu nebylo, ty to potřebuji nějak. Tak to jsem zvědavý, kolik tam Pár let, jenže to tady mám pár let na to. Ještě tam pořád. Jo. Nebo, ještě tam Jo, je vidět i to. Hlavně neroztrhat. Banka to neveme roztrhat. To veme banka. No vlastně jo, tě je vymění, no. Ne, to budete 7. Jo, možný. Jo. Jenom mi nechtěla vzít květinářství, 200. Jenom natrženou, ne? Trošku. Takže by ji měla vzít a poslala mě do banky. Kdyby skončili všichni. Já se toho zbavuju, takže když nějakou neklekticky odnesu třeba naší účetní, když ponese prachy do banky ze školy, tak ať to tam vezme s tím. Že jsem bankovní ten. Ale taky se mi už asi dvakrát stalo, že mi to v obchodě nechtěli. Ještě tam něco. No mě tím docela překvapilo v tom květinářství. Neuvěřitelný, ne? Čovina, ty vole. Za Ečka by si to vzal. Ečka nic, možná, aby skončili. Bude jí 35 pěkně, to je jedno. Vlastně, 135. Vlastně, to bude málo, zvílení zase zemí, ale tady nedělá, nic se nevyrábí. Je napínavý. Jež. A ještě ta hudba do toho. Bezvedný prasa. Ještě nebude slyšet, ale. Enya. Tak jo? Enya. My tady ve finále skončíme tak, že já se tady objednám už někam. Vypadá, kde by se vyráběl. Je ta 500. To kdyby odešel to, jo. Záloha bude vlastně na výrobní cena. Dáme pánové, všechno. No. No. Tak počítejme. Tak jako myslím si, že to není tak zlý. Nemůžeme mezi sebou Vypadá to docela kalkulovat. pěkně. Tak to bude mít víc schválně, jo? Pomazlete se a pak to bude vzniknout. To je jak když se dělají sázky. Hospodě, nic Tamhle, někde ve Španělsku zdraží, vole, rajský bude si ty vole, a všichni jdou do ulice, ty vole, a padá vláda pomalu, No. tady se pědá o pohodě.
Tak já tady mám 700. Ty vole, tady ty neráš. No, to klasika, jsem to... Jak jíha, ty vole, tady na takových papírkách, ty vole, takový hovno. Tady mám 480. To máš přímo, ty jo. To, hele, vlastně ty. Jak se ho viděl, ty jsou mi oboustranný, vole. 22 tady to, aby tam se toho netýká. Počkej, to vypadá na 1000. 900. 22,50. Tohle je 50. To máš úplně 50. No dobře, takže 900, 16, 480. 2080 a tím necelých 2100. Já zatím neděkuji. 2100, 2800. Gumovka. Tak to se překoná ten můj odhad 5000. Tak kolik jste říkali, že máte? 2800, tak to trůfni. Aspoň dvojnásobně. No, skoro. Já jsem říkal 8370. Já jsem říkala 7,5. Já 5. Já 7. Já tady mám 5100. 5100, takže 7900. Ty blá. To je super. To jsme šikovný. Tak já to musím napsat